jak se dneska máš? Já doufám, že dobře, ale i kdyby ne, tak nezoufej, protože právě se před tebou otevírá říše snů. Pojďme do ní společně vstoupit a schovat se v dnešním příběhu. Připravení? Pohodlně se uvelepme, polštáře naklepat, protože snivá jízda právě začíná. A ještě než se pustíme do čtení samotného, krátce vysvětlím koncept dnešní epizody. Já mám velkou radost, protože se mi dneska podařilo udělat poslední zkoušku tohoto akademického roku, tak jsem si řekla, že bychom to mohli tady takhle trošku nečekaně oslavit formou neplánované epizody, a protože studuju na teologické fakultě, tak jsem se rozhodla, že si přečteme některé takové velmi známé biblické příběhy z knihy Genesis, což je první kniha Mojžíšova, úplně první kniha vlastně Starého zákona. A abych tě trošku uvedla do děje, já si myslím, že ty příběhy asi znáš, ale v prvním příběhu se budeme nacházet v době těch prvních pokolení po Adamovi a Evě. Adam a Eva měli syna Kaina a Ábela. To je také známý příběh, že o bratrovraždy, kdy Kain teda zabil Ábela. A my se nacházíme v době, kdy se narodili další potomkové Adama a Evy. A tam vlastně začíná ten náš první příběh. K druhému příběhu teď není potřeba nic dodávat. A třetí příběh, v něm se objevují postavy, které obvykle známe jako Abraham a Sára, ale jsou i varianty Abram a Sáraj, které se budou objevovat právě i v tomto příběhu. Poslední, co řeknu, než začnu číst, je, že všechny tyto příběhy nebudu předčítat z Bible, ale ve zpracování Ivana Olbrachta. O potopě světa. Adamovi se narodil jiný syn a nazval ho jménem Set. Tehdy Eva řekla: dal mi Bůh nové sémě místo Ábela, kterého zabil Kain. Adam byl živ 930 let a splodil syny a dcery. Ti obývající ve stanech obdělávali zemi a pásli stáda a jejich potomstvo se rozmnožilo. Také Kain poznal v zemi Nód ženu, která mu porodila syna. Potomci Kainovi byli pastýři, řemeslníci a hudebníci, neboť Bůh rozkázal zemi, aby nerodila tomu, kdo zavraždil bratra. V těch dobách žili také obrové, kteří se rodili ještě potom, když vcházeli v manželství s lidmi. Mezi pokolením Setovým bylo mnoho mužů dobrých, kteří chodili s Bohem, a Hospodin prodloužil dny jejich života. Metuzalémovi bylo 969 let. Jeho synovi Lámechovi 777 let a Lámech splodil syna, kterého nazval Noé. Stalo se však, když se počali množiti lidé, že vzrůstala ukrutnost a zlost lidská. Vypučela pýcha a vzkvetl prud bezbožnosti, takže celá země byla porušena a naplněna nepravostí. A když viděl Hospodin, že veškero myšlení lidí po všechen čas není leč zlé, litoval, že stvořil člověka a v srdci měl bolest. Tehdy pravil: vyhladím ze země vše od člověka až do zvířete, do plaza až i do ptactva nebeského, neboť líto mi jest, že jsem je učinil. Ale Noé našel milost před Hospodinem, poněvadž byl mužem spravedlivým, dokonalým a chodil ustavičně s Bohem. Proto řekl mu Bůh: nastává konec všemu živoucímu, neboť země jest naplněna hříchem a zahubím ji. Ty však si vystav koráb z dříví tesaného, zhotov v něm přehrady a uvnitř i zvenčí jej vymaž smolou.
300 loket ať jest dlouhý, 50 loket široký a 30 stop vysoký. Z vrchu udělej okno a zavři je poklopem. V boku proraz dveře a v lodi sdělej místnosti v 3 poschodích nad sebou, neboť uvedu potopu vod na zem, aby bylo zhubeno všechno tvorstvo, v něm ještě duch života. Cokoliv bude na zemi, zemře. S tebou však učiním úmluvu a vejdeš do korábu ty i synové tvoji, žena tvá i ženy tvých synů, a do lodi uvedeš všechny živočichy, abys je zachoval živé. Z ptactva nebeského podle jeho druhů, ze zvířat podle jejich druhů a všelikých plazů podle jejich druhů. Z dobytka čistého vezmeš 7 a 7 samců a samic, stejný počet z ptactva nebeského a z tvorů nečistých 2 a 2, vždy samce a samici, aby na zemi bylo zachováno živé sémě. Naber všeliké potravy a shromáždí, aby byla tobě i jim k pokrmu. I učinil Noé podle všeho, jak mu Bůh rozkázal. Když pak loď byla vystavěna, řekl Bůh Noémovi: vejdi ty a všechna tvá družina do korábu, neboť po 7 dnech budu po 40 dnů a 40 nocí chrliti déšť. Tedy vykonal Noé všechno tak, jak mu poručil Hospodin. Noé a jeho synové Sem, Cham a Jáfet, Noémova žena i 3 ženy jeho synů se uchýlili k lodi, aby čekali na dny potopy. A do korábu vešla zvířata podle odrůd svých, 2 a 2 ze zvířat nečistých a z všeliké havěti hýbající se na zemi, z nebeských ptáků pak a z dobytka čistého podle odrůd svých, po 7 samci a samice. Živočichové čistí jsou ti, kteří mají kopyta rozdělena ve 2 a přežvikují, neboť ty člověk smí jísti. Stalo se po 7 dnech, že na zem přišla zátopa. Noé se svými vešel do korábu a Hospodin za ním zavřel. V ten den protrženy byly všechny studnice a propasti veliké a byly otevřeny průchody nebe. Příval trval 40 dní a 40 nocí. Rozlila se potopa, až vyzdvihla koráb a odloučila jej od země, takže plul na vlnách. Tak velice se vody rozmohly, že přikryly všechny hory a nejvyšší z nich zůstaly 15 loket pod hladinou. Zemřela veškerá těla a vyhladil Bůh všechno živoucí, co bylo na tváři země, od člověka až do zvířete a do ptactva nebeského a do zeměplazů. Zůstali toliko Noé a ti, kdož s ním byli v korábu. Vody se trvaly nad zemí po 150 dnů. Tehdy se rozpomněl Bůh na Noéma a všechny živočichy, kteří byli s ním, a zželelo se mu jich. Uvedl na zemi vítr a potopa už nestoupala. Zavřel studnice, propasti i nebeské průchody a příval z nebe se zastavil. Vody z povrchu země odcházely. 3 měsíce se nevracejíce do svých koryt, až se ukázaly vrcholky hor, takže koráb stanul na hoře Araratu. Po 40 dnech Noé otevřel okno, které z vrchu lodi udělal, a vypustil krkavce. Ten vyletěl a zase se navrátil. Potom vypustil holubici, ale ona, když nenašla, kde by její noha odpočinula, vrátila se k němu. A Noé, vztáhnuv oknem ruku, vzal ji a donesl k sobě do korábu. Počkal ještě 7 dní a znova vypustil holubici. Přiletěla k němu k večeru a hle, držela v zobáčku olivový list. Poznal Noé, že vody opadly. Čekal ještě 7 dní jiných a opět vypustil holubici a ta se k němu již nevrátila. Sňal příkrov korábu a viděl, že vrcholky hor oschly. Za 2 měsíce pak oschla země celá. Tehdy řekl Bůh Noémovi: vyjdi z korábu, ty i žena tvá, tvoji synové a jejich ženy. Vyveď živočichy, kteří jsou s tebou, ať se v hojnosti rozplozují na zemi, rostou a množí se. I vyšel Noé a synové jeho, žena a ženy synů,
a vyšli všichni živočichové, zvířata a ptáci a plazové a všechno, co se hýbe na zemi podle svých odrůd. Vystavil Noé Hospodinu oltář a vzav ze všech dobytčat čistých i ze všeho ptactva čistého obětoval zápalnou oběť. Zalíbila se Hospodinovi její příjemná vůně a řekl v srdci svém: nebudu již zlořečiti pro člověka, protože všechno jeho myšlení jest od mladosti zlé. A nebudu již pobíjeti všechno živoucí, jako jsem učinil. Ale dokud země bude trvati, nepřestanou setí a žeň, studeno i horko, léto a zima, den a noc. Bůh požehnal Noémovi a jeho synům: ploďte a rozmnožujte se a naplňte zemi. A řekl jim také: vcházím v smlouvu s vámi a s veškerou duší živou, která vyšla z korábu. Nebude již potopa ke zničení země a k vyhlazení všeho živoucího. Na znamení toho stavím duhu na mračný oblak nad zemí a kdykoliv se ukáže, popatřím na ní a rozpomenu se na smlouvu, kterou s vámi činím. Stavění věže a zmatení jazyků. 3 byli synové Noémovi: Sem, Cham a Jáfet. Sem měl 5 synů, Cham 4 syny a Jáfet 7 synů. A jejich pokolení se rozprostřela po zemi a zalidnila ji. Byl pak tehdy jen jeden jazyk a jedna řeč. Stalo se, když se brali se svými stády k východu, že našli dobré pastviny v zemi Sineáru a bydleli tam v stanech. Začas si řekli: vystavme si město a věž, jejíž vrcholek by dosahoval k nebi. Tak se staneme slavnými. Protože v té krajině nebylo kamení, vypálili cihly. Místo vápna užívali skalní smoly a začali činiti, co si usmyslili. Ale Bohu se jejich pýcha nelíbila a sestoupil z nebes, aby popatřil na město a věž, kterou stavěli lidští synové. Řekl k sobě: nedají se odvrátit od toho, co si umínili, ale zmatu jejich jazyky, aby jeden řeči druhého nerozuměli. Učinil tak. A když lidé stavějící věž na sebe hovořili, nepoznal nikdo smysl toho, co k němu mluví druhý. Museli nechati stavění a Hospodin je jako národy různých jazyků rozptýlil po vší zemi. Proto nazváno jest ono místo Bábel, to jest zmatení. O zničení Sodomy a Gomory. V zemi kananejské stála Sodoma a Gomora, města bohatá a slavná. Leč právě jejich bohatství přivedlo sodomské a gomorské k pádu. Spichli, zatvrdili se a oddali se rozkoším. Jídali jen berany a telata ze stáda nejtučnější, mazali se vonnými mastmi, lehali na ložích ze slonové kosti a majíce po bocích ozdobné nádoby s vínem, dávali si otrokyněmi hráti na cymbály a harfy. Z rozmařilosti páchali ukrutenství a věci nedobré. Jejich tváře se zalily tukem, na slabinách se jim nadělaly záhyby a jejich srdce stvrdla na kámen. Ale kdo žije v marnostech, nevěří, že pominou, že bude předčasně vyťat a ratolest jeho, že se nebude zelenati, že zmaří jako vinný kmen nezralý svůj hrozen a schodí květ svůj jako oliva. Nedaleko Sodomy na pastvinách u řeky Hebrónu žil v stanech a se svými stády muž spravedlivý jménem Abram z pokolení Sémova, syna Noémova. Vystavěl u řeky Hospodinovi oltář a Bůh zjevuje se mu a rozprávěje s ním, řídil jeho cesty.
Abram i jeho žena Sáraj byli již velmi staří, ale dětí ani dědice neměli. Jednou za dne nadmíru parného seděl Abram u dveří stanu a když pozvedl oči, viděl, jak k němu přicházejí 3 muži. Běžel jim vstříc a hluboce se jim uklonil. Pane můj, pravil nejstarší mu, nalezl jsem v tvých očích milost, nepřecházej mimo svého služebníka, zastav se u mne. Dám přinést ti trochu vody, omijete si nohy a odpočinete si pod stromem. Zatím vám podám kus chleba, posilníte se a budete moci putovat i dále. Oslovený odpověděl, ano, učiň tak. Byli to Hospodin a 2 andělé, ale Abram je nepoznal. Pospíšil do stanu a rozkázal ženě, aby napekla z bílé mouky podplamenic. Pak běžel ke stádu, vybral dobré tele a dal služebníkovi a ten je rychle připravil. Přinesl pod strom pokrmy, také másla a mléka a zatímco hosté jedli, stál u nich. Zeptali se ho, kde je tvá manželka? Ve stanu, odpověděl. Tehdy pravil Hospodin, až přijde chvíle, zas tě navštívím a tvá žena Sáraj bude míti syna. Sáraj však tajně poslouchala u dveří stanu a když uslyšela ta slova, tiše, že to nikdo nemohl slyšeti, se zasmála. Neboť si ve svém nitru řekla, kterak bych mohla míti syna, když jsem již stará. Ale Bůh znal její myšlení a pravil, proč se smála Sáraj? A svůj slib opakoval. V té chvíli Abram viděl, že mluví s Hospodinem. Pak oni 3 muži vstali, obrátili se směrem k Sodomě a Abram šel s nimi, aby je doprovodil. Bůh nechtěje zatajovat i Abramovi cíl své pouti na cestě řekl, křik sodomských a gomorských pronikl až ke mně. Sestoupil jsem, abych pohleděl na jejich hříchy a jsou-li příliš velké, obě města zahladím. 2 mužové, kteří šli s nimi, kráčeli dále k Sodomě. Abram pak sám stál ještě před Hospodinem. Velmi se polekal, jak pro města, tak pro věc ještě jinou. V Sodomě žil se svou rodinou Lot, jeho synovec, muž dobrý a bohabojný a Abram ho miloval stejně jako Lot jeho. Přistoupil k Hospodinovi a zvolal, což zahladíš spravedlivého s bezbožným. Kdyby bez soudu usmrtil člověka dobrého se zlým, jaký by byl rozdíl mezi nimi? Bude-li v Sodomě 50 spravedlivých, zahubíš ji přec a neodpustíš pro ně celému městu? Řekl Bůh, jestliže naleznu v Sodomě 50 spravedlivých, odpustím celému městu. Ale Abram pravil, dovol mi, abych mluvil dále, ačkoliv jsem prach a popel, což bude-li do 50 spravedlivých, chybě ti 5, zkazíš pro těch 5 všechno město. Nezničím, najdu-li tam 45. A když jich bude 40, neučiním pro těch 40. Prosím tě, pane můj, nehněvej se, budu-li ještě prositi, snad se jich tam nalezne pouze 30. Nezahubím město pro 30. A bude-li 20? Nezahladím ani pro 20. Prosím, ať se nezlobí můj pán, budu-li ještě jednou mluviti, což nalezne-li se jich tam jen 10. Řekl Bůh, nezničím ani pro těch 10. Po těchto slovech Hospodin od Abrama odešel a ten se navrátil k svým stádům. Ale v Sodomě nebylo nalezeno ani o něch 10 spravedlivých. Mezitím, co Abram rozmlouval s Bohem, pokračovali oba andělé v cestě k Sodomě a došli tam již za soumraku. V té době seděl v městské bráně Lot,
odpočívaje po parném dnu. Když viděl přicházeti poutníky, vstal, vyšel jim vstříc a hluboce se ukloniv, zval je do svého domu. Odpověděli, budeme nocovati na ulici. Ale když je nutil, vešli k němu a on je pohostil. Dříve však, než ulehli, srotili se odevšad kolem domu muži toho města, od mladého po starého, a chtěli příchozím ublížiti. Tak zlí byli sodomští. Volali na Lota, kde jsou ti lidé, kteří k tobě v noci přišli? Vyveď nám je. Lot vyšel, zavřel za sebou dveře a řekl, prosím vás, bratři, nečiňte jim nic zlého. Vydám vám kohokoliv ze své rodiny, jen těm mužům neubližujte. Vešli pod stín střechy mé a jsou mými hosty. Oni však křičeli, sám si u nás cizincem a chceš nás napomínati. Teď s tebou naložíme hůře než s nimi. A obořili se na Lota a vrhli se na dveře, aby je vyvrátili. Avšak muži hosté vztáhli ruce, Lota vzali dovnitř a zavřeli za sebou. A zástup venku od nejmenšího do největšího ranili slepotou tak velkou, že násilníci marně hledali dveře a museli násilí zanechat. V domě pak řekli hosté Lotovi, máš-li zde ještě koho, ať zetě, syny nebo dcery, vyveď je odtud a vezmi sebou, co jest tvého. Křik tohoto lidu rozhněval Hospodina a poslal nás, abychom jej zničili. Vyběhl tedy Lot do noci vyhledat ženichy svých 2 dcer, neboť kromě manželky jen ty měl. A probudiv ženichy, pravil jim, vstaňte a prchněte, Hospodin vyvrátí město. Ale oni se domnívali, že žertuje. Když ráno počínalo svítati, nutili andělé Lota nemáli zahynouti, aby vzal ženu a obě dcery a odešel. A když váhal, vzali za ruku jeho ženu a dcery a vyvedli je za město. Než se však vrátili do Sodomy, řekl jeden z nich Lotovi, v rovině, která se rozkládá před tebou, se nezastavuj, nýbrž prchni do hor. Lot však prosil, nalezl jsem milost před tvýma očima a velké jest milosrdenství, které se mi prokázal, ale nemohu utíkat do hor, poněvadž bych zemřel. Ale na blízku jest malé město. Dovol, ať se uchýlím tam a zachráním život. Vyslyšel jsem tě, pravil anděl, a nezničím městečko, o kterém mluvíš, ale pospěš si, neboť dokud tam nedojdeš, nebudu moci učinit ti nic ani se Sodomou. Na odchodu anděl ještě pravil, kdo chcete zachovati duši, na rovině se nezastavujte a za sebe se neohlížejte. A odešel. Když nad zemí vycházelo slunce, došel Lot se svými k městečku. Tehdy počal Bůh býti Sodomu a Gomoru ohnivým deštěm syrným. Lot vcházel do městské brány, ale jeho žena, která šla za ním, nedbajíc andělovi výstrahy, ze zvědavosti se obrátila. A v té chvíli byla obrácena v solný sloup. Hospodin chrlil v hněvu svém na Sodomu a Gomoru oheň a síru z nebe a zničil ta města se všemi lidmi a vypálil celou rovinu, takže se na ní nemůže ani síti, ani nic vzcházeti, co roste ze země. Jen městu, do kterého vešel Lot, neublížil. Když ráno odešel Abram ze svého stanu u řeky Hebrónu, pospíchal k místu, kde včera mluvil s Hospodinem. A pohleděv k Sodomě a Komoře a na rovinu před nimi, viděl, jak ze země vystupuje dým jako z vápenice. Tak potrestal Bůh rozmařilost a krutost sodomských i gomorských a jen Lota, muže spravedlivého, z lásky k Abramovi vytrhl z prostředka zkázy.